Takže takhle vypadají naše Krkonošské hory, naše nejznámější hory v zimě. Děláme si prdel. Za náma je Praha a konkrétně jaká část Prahy, Kryso? Praha 11, myslím. A každopádně kousek 20 je Modrá škola, kde se za chvíli bude konat CraftCon, na který jdem. Přesně tak, čekáme zatím ještě na Sojců, který furt nedoráží a už nás to docela vytáčí, takže doufám, že dorazí, než dojdeme na ten CraftCon. A proč to vlastně točíme? Točíme to proto, že jste nás podporovali celou tu dobu, co jsme netočili, za to vám strašně děkujeme a dosáhli jsme krásného čísla 1000 odběratelů, víš, Kryso? Yes. A za to vám samozřejmě strašně děkujeme a jsme rádi, že nás takhle podporujete, motivujete a nebojte se, videa určitě budou, ale jak můžete vidět. Já jsem z Prahy a tým je tady odinut, takže je to docela těžký se sejít. Přesně tak, takže videa budou, nejvíc samozřejmě náhul videí bude v létě, když... A náře. No přesně tak, až Krysa dorazí na chatu, tak budeme točit o 106. A takže my vám teda děkujeme za to, že nás odebíráte, že nás podporujete a my si na vás připijeme, na nás na všechny a samozřejmě na vás odběratele. Takže děkujeme moc a zatím zdarec! Čus!